sobotu 11. května 2024 se v Hrušovanech nad Jevišovkou konaly rybářské závody, které přilákaly desítky skalních rybářů z celého okolí. Místem konání byl rybník místními zvaný Cukr, jehož klidné vody lákaly rybáře ke kvalitním výkonům. Slunečné nebe a jemný vánek byly ideálními společníky pro závodníky i diváky, kteří se sešli, aby podpořili nejen své závodníky, ale zároveň mohli vychutnat vynikající občerstvení, které nechybělo ani letos. Rybičky si neodnášely pouze registrovaní, ale čerstvé ryby si mohl zakoupit každý k vlastní přípravě. Celý den byl provázen výbornou náladou a sportovní energií, která spolu vytvářela příjemnou sobotní atmosféru. Místního žraloka se ovšem ulovit nepodařilo. Klácl ploutví a zmizel. Kam? To je velké tajemství místní rybářské organizace. První místo, předpokládám, Josef Beneš. A pokud se vám video líbí, dejte odběr a paleček. Tak a první místo opět. Největší vidra, Pavel Nemet. Tamhle mají cenu a fotku. Dar, vy jsi zdravý. Jak to? Největší ulovená ryba, jo? Aha. Centimetry, kila, 90. 47,5. Tak a teď tady máme o největší rybu. A je to Zdeněk Vávra, 47 cm, 2,4 kg, 95 bodů asi. Ono není nad to, když vyhraješ 95 body asi. To jsou... Takže to byly výsledky dnešní soutěže. A budem na tu tombolu, kterou se všichni těší. Tak já jenom poprosím jednu první dobrovolnici, která nám vytáhne první číslo a pak už budou vytahovat čísla vždycky pro ty další, ti jednotliví výherci. Takže no, jenom připomínám, tady je 1200 losů v tom klobouku, ne? Ta autodoplněk na mobilní telefon 77 modrá v kroužku. 59 modrá v kroužku. A další cena do vzpříklovačů 15 modrá v kroužku. Tak další cena je do vzpříklovačů opět nano screen lož. Tak 125 bledě zelená s rohlíkem. 125. Hrušovany nad Jevišovkou se tak staly opět místem, kde se můžeme těšit na další ročník a nezbývá, než se rozloučit jak jinak než pozdravem. Petrův zdar.